21. února. Já jsem se zase vrátil k projektu, který se jmenuje Na parapetu, abych vám ukázal, co se nám tady v tom našem kraji usazuje za nepořádek. Myslím si, že je to velmi dobře patrný. Se mi tam nepodvede zamíst úplně všechno, tak si myslím, že pro tu názornost to stačí. Nechám si tady někde zase ten kontrolní vzorek, aby jsme to mohli sledovat. Myslím si, že je to docela nepěkný pohled. Tady jsem si na to připravil takovouhle speciální skleničku a do ní to budu všechno, už se mi to povede, ukládat. Výhodou tohoto projektu je to, že to nemusíte dělat každý týden, tak jak jsem měl původně plánu, a ten prach se nám tady pořád ukládá. Tak jo, teď se ještě podíváme tady na to, co tady máme dohromady, a zase někdy příště. Díky, ahoj.